Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je po delší době pan senátor Jaroslav Doubrava. Pane senátore, dobrý večer a vítejte u nás opět na vlnách Svobodného rádia. Děkuji, já přeji příjemný večer vám i případným posluchačům. Tak jsou tady posluchači, nebojte. V první řadě já vám chci moc a moc poděkovat za knížku, kterou jste mi věnoval, vaši novou knihu, kterou jste mi věnoval v Příčovech. A jakmile dočtu teď knihu kolektivu autorů Nemrzeš se naší historii jako reklamní čtení, tak ji zařadím na pořad, protože to je opravdu skvělá knížka. Děkuji moc za ní. No tak to samozřejmě rád slyším. Bylo by špatný, kdybych to nerad slyšel. A jenom doufám, že se bude líbit nejen vám, ale i ostatním, kteří si ji pořídí. Přesně tak. Mimochodem, tu knížku jste mi předal v Příčovech. Jak se vám líbilo to setkání v Příčovech? Já jsem tam byl na prvním setkání, na druhém jsem nebyl a teď jsem tam byl. A musím říct, že já jsem byl nadšen za prvé velkým zájmem příchozích a za druhý tam zazněly i velmi závažné referáty. Tak jak jste tam, i když jste tam neměl referát, jak se vám líbily Příčovy? No velmi, já jsem tam byl letos vlastně po druhé, v loni a letos znova. To jsem si v podstatě nechtěl po těch zkušenostech z loňského roku nechat ujít, i když jsem vlastně do poslední chvíle nevěděl, jestli tam budu moci, ale to je jiná věc. Prostě jsem velmi rád, že jsem se tam dostal, velmi rád, že jsem se tam setkal se spoustou lidí. K mému překvapení i o tu knížku byl velký zájem, protože jako skoro 40 knížek za jeden den, to myslím, že je úspěšné. Ale co bylo důležitější pro mě, byly ty referáty v těch jednotlivých boxech, které jsme tam vyslechli. A přiznám se, že jsem i sledoval své okolí a sledoval lidi, jako víte, jak se na ty informace, které dostávají, tváří, a viděl jsem vlastně velké zaujetí pro tu věc. A mám pocit, že i tam bylo trošku víc lidí, než už bylo v loňském roce, takže ty Příčovy, myslím, že by měly mít budoucnost a myslím, že bychom měli se tam setkávat a naopak takových setkání organizovat podstatně víc, protože je potřeba si dávat dohromady lidi se zdravým rozumem, tak aby o sobě věděli a aby se mohli domluvit nebo udělat to, co současní moci páni moc nechtějí, domluvit se prostě na tom, jak dál a co s nimi. Já jsem se bavil s tou paní, protože to je naše posluchačka, co seděla tam u toho vchodu, a tak ona odhadovala mezi 1500 až 2000 tisíci lidmi, což je úžasný. To já bych dokonce řekl, že za ten den se tam vystřídalo i víc lidí, protože víte, že to bylo ty příchozí a odchozí, že ne všichni tam vydrželi nebo mohli být celý den, ale já bych to dokonce typoval i za větší počet těch lidí, ale ona asi měla u toho vchodu měla přesnější informace. No právě mně se tam zdálo taky, že tam je těch lidí víc, protože tam se nebylo kam se posadit a naštěstí bylo krásné počasí, vyšlo počasí tentokrát úplně úžasně, takže si tam lidi dělali piknik na trávě a poslouchali přitom ty referáty, takže já jsem byl opravdu velmi spokojen a taky jsem to paní doktorce Tomkové už říkal, že to bylo velmi, velmi pěkné a dobré setkání. Taky jsem ocenil to, jak dokázali poručit větru, dešti a objednat pěkné počasí i v letošním roce. Tak a jdeme teď dál. Pane senátore, ten náš současný senát, tak ten mně připadá, že to je protilidové, v podstatě instituce protilidová. Já jsem se dneska, stejně tak jako ústavní soud, já se domnívám, že už je nejvyšší čas, aby pan Rychetský z toho čela ústavního soudu vypadl,
protože on si hraje v podstatě na další mocenskou sílu tady. A na čtvrtou komoru, ano. Ano, ano. A v podstatě na návrh senátorů on dneska, to bylo zveřejněné, ústavní soud rozhodl, že s okamžitou platností ruší ty bezdoplatkové zóny v městech, které přijalo už desítky měst republice, z těch největších si tak pamatuju Ústí nad Labem, Kladno. Což znamená, že ti nepřizpůsobiví, a teď nemluvím jenom o cikánech, teď mluvím o všech nepřizpůsobivých, protože tady na Kladně máme i rodilé Čechy, abych tak řekl, a jsou taky nepřizpůsobiví, takže ti budou muset dostávat příspěvky na bydlení. Což samozřejmě jde na ruku těm obchodníkům s chudobou. Co vy na to říkáte? Víte, já si myslím, že především bychom si měli zjistit, kteří senátoři tenhle ten zrůdný návrh podali a sečíst jim to nebo při volbách. A těm v každém případě dojde vlastně v těch jednotlivých volebních obvodech, protože já to považuji za zrůdnost v podstatě. A Pavel Rychetský, jestli jste říkal, že už by měl, já si myslím, že už měl odejít dávno, protože to, co předvádí v poslední době, ať už to byl volební zákon, to byla podle mého názoru neskutečná lumpárna. A tímhle s tím vlastně dnešním rozhodnutím to jenom potvrdil, že ten ústavní soud si hraje prostě na něco, co by neměl být a vykládat. Já si myslím, že každé to místo, každá ta obec, a teď obecně teda jako města i vesnice, to všechno je pod pojmem obec, jak víme. Ano. Takže každá obec by měla mít právo, protože jsou to prostředky té obce, které vynakládají na tyhle ty výdaje. A ta obec by si měla rozhodnout komu a kde to jde, kde chce, aby se tohleto omezilo. A kde nechce prostě, nebo kde se omezovat nemusí. Tohle je přesně, jste to nazval, je to vlastně obchod s chudobou a je to prostě podle mého názoru obrovská špinavost. Víte, ono, já v podstatě tam i se dotýkám té knížce tohoto problému. S napsání té knížky mě inspirovalo setkání, nebo spíš jsme se míjeli s třema cikánama, kteří zrovna otevřeli obálku s modrým pruhem a jásali prý, tak jsme zase s nima na nějaký čas vydupali. Ano, vydrbali. Zase na nějaký čas jako klid. Víte, teď jsem se zrovna, než jsme se spojili, tak jsem se trošku pousmál teda nad tím, že já jsem položil Jourový otázku, která se pupínkuje nad tím, že se cikánům věnujeme velmi málo jako republika, že prostě bychom měli podstatně víc jim nadávat na to. Ten dotaz nemohl být položen, protože jsem použil výraz cikán a to je podle soudu hanlivý výraz, takže to nemohli paní Jourový předat. A navrhují mi, abych, pokud to chci teda předat, tak abych místo pojmu cikán napsal Rom. Cikáni to byli vlastně do 73. roku, ale cikáni to jsou i dneska, protože je celá řada těch, kteří nechtějí slyšet nic o Romech prostě, hrdě se hlásejí a já si myslím, že docela právem, protože já nevidím nic na hanlivýho, na cikánu a na to já takhle vystupuju jenom proto, že se nemůžu smířit s tím, že je celá skupina těch, kteří mají pohodlný život, bezpracný život
A oproti, nebo proti těm já vystupuju. Já si nesmírně vážím těch, a mám celou řadu přátel mezi nimi, těch, kteří prostě se chovají naprosto normálně, kteří se starají o to, aby děti chodili do škol a podobně. Vemte si, že jsme na minulém zasedání projednávali zákon o hmotné nouzi, kde už je teda možnost postihu za neplacení pokut, za neposílání dětí do škol a celá řada dalších. Byli to Piráti, kteří vstali a podali návrh na zamítnutí tohoto zákona. Já prostě tomu nějak pořád nemohu věřit nebo rozumět, proč by měla tady být skupina, která si bezpracně žije a líp než celá řada důchodců, kteří celý život pracovali. Víte, já zrovna včera jsem zase nadskočil, když jsem slyšel od některého z těch politiků, že při současném zvyšování důchodů, že za chvilku nebude na důchody. Takže obavy, že nebude na důchody, to slyšíme dnes a denně, ale nikdy jsem neslyšel to, že by byly obavy z toho, že nebude na sociální dávky pro lidi, kteří do toho systému nevložili svoji prací ani halíř, kteří z něj jenom cucají prostě neskutečný prostředky na to. Lidi, důchodci, kteří si na ten důchod to celý život pracovali, tak ty mají mít žít v obavách, jestli na ty důchody bude. Ale tyhle ty nemakančenkové, kteří považují práci za nejstrašnější způsob obživy, ty nemusí mít strach z toho, že na dávky pro ně nebude. No není to zrůdnost, řekněte. No je to totální zrůdnost, ale řekl bych, že ještě větší zrůdnost je, já jsem také četl, to je moje otázka na vás, vedoucí odboru sociálních věcí ústeckého magistrátu, myslím, že se jmenovala paní Šťastná, úplně v podstatě zoufale uvedla, jak ti lidé pobírají celý život dávky, že tam jsou lidé naprosto zdraví, jsou to cikáni samozřejmě, a 30 let vůbec nepracovali a mají se dobře. A ona to považuje za špatné. A teď si představte, že se kvůli tomu ozval nějaký člověk z Prahy 10. Myslím, že já jsem to četl dneska na parlamentních listech. Velenský, taky, nebo jak? To je člověk, který absolutně mimo realitu. No. Prostě a ty výtky, které vůči Ivaně Šťastný, tam na tom já bych ho praštil po palici, aby se mu rozsvítilo. A řeknu vám něco. To je jenom proto, že on žije v Praze a Pražáci ty se tohodle toho zbavili všechno tím, že to vystěhovali do těch malých obcí a do raz, dva, tři měst mimo Prahu. Já bych jim přál, aby si mezi ně na nějaký čas nastěhovali a žili, ať nám ukáží, a zrovna tenhle ten chlapík, ať nám ukáže, jak dokáže tyhle ty nemakačenky přesvědčit o tom, že práce je teda jediný způsob obživy a že by se té práci měli věnovat, pak by Šťastnou nechali na pokoji a dali by ji za pravdu. Já si Šťastný nesmírně vážím za tohleto, že to dokáže povědět. Mimochodem i v té knížce mojí mám jednu pasáž, kterou mám udělanou s ní, takže i tam si ji můžete přečíst a je velmi dobře, že si nebere servítky a že už konečně prostě se o tom někdo začne bavit. Já pořád nemůžu pochopit, proč je tohle tabu, proč se kolem toho jenom proto, že nám z Bruselu dělají ty, jo, jestli nebudete se k ním chovat, jak si my přejeme, tak na tom, ale ona to je stejný problém s nima jako s tou imigrací. Prostě jdou sem lidi nevzdělatelní a nepoužitelný pro jakoukoliv práci, ale pro Brusel to je záchrana Evropy. Není záchrana, to je konec Evropy, to je likvidace Evropy. Ještě k tomu problému s těmi doplatkovými zónami. No, já jsem od toho trošku utek, omlouvám se. Nevadí, je to v pořádku.
ono to, ten záběr je docela široký. Já tady vím o tom od primátora Kladna Wolfa, že než zavedli, Kladno bylo jedno z těch měst, které zavedli bezdoplatkovou zónu, a předtím, než to zastupitelstvo odsouhlasilo, tak se sem stěhovalo na Kladno spousta rodin cikánů ze Slovenska, protože na Slovensku mají mnohem horší podmínky a mnohem menší dávky než tady u nás. A protože my jsme členi Evropské unie, stejně jako Slováci, tak podle jejich norem to Kladno muselo přijímat. A tím, že vyhlásilo na celém městě bezdoplatkovou zónu, tak ten příliv těch slovenských cikánů, který sem chodí za lepšími a většími dávkami z našeho českého rozpočtu, ustal. A teď se obávají, že po rozhodnutí toho nesmyslného ústavního soudu se opět ten příliv těch slovenských cikánů zvýší. A to si neuvědomují ti, a oni tam tvrdí, že se to netýkalo jenom těch nepřizpůsobivých, ale třeba i matek s dětmi a takovýhle věci. Vždyť je to nesmysl. Ty radnice přeci vědí, kdo je slušný člověk a má nouzi, tak mu můžou přispívat těmi dávkami v nouzi i nad rámec toho zákona. A taky se to děje. Já jsem byl 16 let zastupitelstvo, já jsem tohleto řešil někdy, že jsme pomáhali takhle lidem. Co na tohle říkáte, že oni chtějí tu paní Šťastnou, ten Velenský, nebo Velemský, nebo jak se jmenuje, trestně stíhat za rasismus? No prosím vás, co to je za člověka, kde to žijeme? Já když to vezmu do konečného důsledku, tak já myslím, že se dneska už můžeme považovat za rasově diskriminovanými. Ano. Protože oni dostávají za nic prostě neskutečné množství prostředků. A teď já byl toho sám svědkem, když paní, jejíž dítě bylo po operaci mozku, potřebovala pomoc, protože už nestačila s těmi prostředky, které měla k dispozici, a rodina už taky vyčerpala, tak přišla, co má dělat na poradu. Takže jsem ji vzal, šli jsme na sociálku a paní, když tam řekla, jaký problém má, tak úřednice mě naštěstí nepoznala. A tak ona jí říká, no dobře, tak podívejte se, já si zjistím, jak bychom se k vám mohli přijít podívat, jaké zbytné věci máte, které byste mohla prodat. No to je do nebe volající. No, já do toho vystartoval a říkám, promiňte, to mi chcete říct, že do rodin cikánů chodíte taky se dívat, jaké zbytné věci by mohli prodat, aby dostali sociální dávku. Jo, tak na mě koukala, jak když jsem spadnul z višně na znak, že ta paní do toho říká, víte, ale já bych potřeboval pomoc. Ne. On tak to musíte jít tamhle na druhou stranu na hmotnou nouzi, nebo jak tomu říkali, že tam že to vyřeší tedy hned. Jo. Takže jsme tam přešli, úřednice vyšla ven, sedněte si, já si musím dojít zakouřit. Takže si šla zakouřit a bylo to dobře, protože mezi tím ta přišla cikánka, stahala z prstů zlaté prsteny, schovala zlatý hodinky, vytáhla si telefon, který je odhadem nějakých 25 tisíc, telefonovala si, paní úřednice se vrátila, tak tahle ta paní, ze kterou jsem tam byl, tak ta nedostala ani korunu, ale té zlatem vyzdobené, sice teda ty ozdoby měla v kapse, že byla strašná chudinka, ona měla jednu výhodu, prostě ona byla příliš opálená proti tý paní, ze kterou jsem tam byl. Takže já to vím z vlastní zkušenosti, že prostě to už je diskriminace na ruby. Já prostě nevím. Už jsme o tom mluvili, to přece není diskriminace, jestliže se nemůžu smířit s tím, že někdo cucá prostředky, na kterých se na jejich tvorbě se nepodílí, a dostává je bezpracně jenom proto, že je cikán. To přece nejde do nekonečna takhle dělat. Já nevím, kdy si to konečně uvědomíme.
A to rozhodnutí toho senátu, těch kolegů, kteří tam tenhle návrh podali, to považuji za darebáctví a znova říkám, lidi by se měli zjistit, kteří senátoři ten návrh podali a měli by si to potom při volbách velmi, velmi dobře jak si spočítat, nebo jim to spočítat. Jenomže víte, v čem je problém? Takových oblastí, jako jsou severní Čechy a severní Morava, v republice moc není to, že tohle jsou dvě oblasti, které jsou nejvíc postiženy tímhletím problémem. A takže zbytek republiky, a to je možný, že to byly zrovna, já se na to musím schválně podívat, kdo to podal, ten zbytek republiky prostě s tímhle problémem nežije. Já jsem i senátory vyzval, aby se přijeli podívat konkrétně jsem řekl mého volebního obvodu, že jim ukážu prostě o čem, když jsem vystupoval k tomu, k té hmotné nouzi, že jim ukážu, v jakých podmínkách a co všechno tady musíme řešit na tom, že to není běžná věc. Víte, kdyby se podařilo ty cikány nastěhovat do Prahy, tak věřte tomu, že by se to řešilo velmi rychle. Víte, já jsem zažil na vlastní kůži, tady Kladno udělalo krásnou pěší zónu, byly tam ještě před covidem samozřejmě, byly tam zahrádky, opravdu se mi to moc líbilo, ten střed města. A lidi tam chodili si sednout, jenomže kousek vedle se prodával velký bytový dům, koupil to obchodník s chudobou, nastěhoval tam právě cikány a my konkrétně jsme tam přestali chodit, protože když jsme si sedli na tu terasu nebo na tu předzahrádku, aby jsme si tam dali nějaký dohor, tak popovídali si a dali si kafe a cigáro, teda já cigáro, žena nekouří, tak vás za chvilku vyštvali, to slova vyštvali, hordy malých cikáňat, který tam řvali a otravovali o peníze, o cigarety a já nevím o všechno. Takže tam ty lidé přestali chodit. Je to škoda, ale to je přesně ono. Pane senátore, proč se konečně něco neudělá s těmi obchodníky s chudobou? Vždyť je to do nebe volající. Víte, pane redaktore, já v tomhle okamžiku myslím, že je největší vina na obcích, na vedeních obcí, kteří se podíleli nebo kteří rozprodali bytový fond. To byla, jednak to rozprodali za pár šupů. Já jsem v té době starostoval, tehdy jsme dostali, skoro 80 bytových jednotek, tehdy to byla čtvrtá kategorie, dneska kategorie nejsou, že jo. A jenom proto, že jsme odmítli to rozprodávat. Reinvestoval jsem jenom ty nájmy z těch bytovek zpátky do těch bytovek na tom, takže během asi 2 let to byly na úrovni první, druhé kategorie. A nejdůležitější na tom bylo to, že jsme si sami rozhodovali, kdo do těch bytovek k nám přijde a kdo nepřijde. Samozřejmě, že jsem tam měl celou řadu těch zájemců o koupi těch obecních domů, ale jaksi velmi promptně jsem je vyhnal nejenom z radnice, ale i z obce. A tím okamžikem nám ten bytový fond zůstal a znova říkám, nejdůležitější je, že jsme si mohli, nebo že si do dneška můžou rozhodovat o tom, kdo do těch bytovek přijde a kdo ne. Víte, já s podivem se dívám na tom, když jsem slyšel tamhle v tomhle městě a v druhém městě, že obce kupují zpátky tu a tam některé ty byty, aby měli na sociální bydlení, aby měli prostě byty pro potřební lidi nebo občany svých obcí. To, takže já v tom především vidím chybu v tom, ale to dneska asi ty vedení nebo ta vedení měst už asi nemohou ovlivnit, ale
ale máte naprostou pravdu, že prostě v tom, že je to, že prostě si musí obce mít právo rozhodnout si prostě kdo, komu za co a kolik budou platit. To z prostě jejich rozpočtu. Já věřím tomu a pevně doufám tomu, že zase dáme hlavy dohromady a vymyslíme zase něco jiného, co bude třeba mít stejný dopad jako bezdoplatkový zóny a Pavel Rychetský se může kousnout třeba do pozadí a že něco na to zase vymyslíme, protože jiná cesta není. S tím rozprodáváním bytového fondu máte naprostou pravdu, pane senátore. Já jsem byl ve dvou, v našem městě, teda 20-tisícovém, se konaly dvě vlny privatizace bytů ve dvou volebních dvou volebních obdobích. Jo. A já jsem vždycky tam řval, i v tom prvním, i v tom druhém. A říkám, prosím vás, prodej bytů je okamžitý zisk pro město, když to pronájem je menší, ale dlouhodobý a stabilní příjem do toho města. Protože ten příjem z těch nájmů tam bude pořád. Nicméně představte si, že po jednom takovém zasedání, které skončilo vždycky dlouho v noci, a když jsem proti tomu prodej těch bytů hrozným způsobem řval, tak mě přišli chtít zmlátit lidi ze sídliště, kteří si chtěli koupit asi za 30% odhadní ceny ty byty, jak to nabízeli. Jo. A ty mě chtěli zmlátit. Jo? A pod tím tlakem to zastupitelstvo to udělalo, takže teď ten Brandýs nad Labem Stará Boleslav v podstatě nemá bytový fond. Nemá. To není jenom tam. To se stalo mně osobně, že jo? No, jistě. To. Takže? Víte, já jsem tehdy to jako velmi, velmi tvrdě a naštěstí úspěšně hájil, protože když jsem říkal, jestliže se soukromníkovi vyplatí držet bytový fond, proč by se to nemělo vyplatit obci. Ano. Protože je to jenom se tomu chtít věnovat a vlastně ten rozprodej obecního majetku to byl těžký hřích vůči příštím generacím, protože ten bytový fond to je jedna z těch položek, která měla zajišťovat i příštím generacím, těm, kteří přijdou po nás, prostě stabilní příjem a já považuji za nefér to, že ty obce po tom převratu svůj majetek rozprodali bez toho, že by přemýšleli nad tím, že jak si ti, kteří přijdou po nich, by měli mít právo taky ten obecní majetek využívat ku prospěchu obce. Že jo? Ne, na tom je, že ne všude se takhle na to dívali. No. Co říkáte na to, že v Praze, já mám známé v Praze, co bydlejí, mám jich dost, a taky bydlíme kousek od Prahy, a tam nemají mladí lidé možnost sehnat městský, potažmo státní byt, protože ty byty prej nejsou, ale ty developeři tam nabízejí ty byty za šílený miliony. A na druhou stranu nabídl primátor Hřib Satan, primátor Prahy, těm afgánským uprchlíkům, a znova opakuji, přivezli jsme si jich 169 s celými rodinami, pak se k tomu ještě k těm rodinám vrátím. A oni i on jim nabídl těm, kteří tady u nás budou chtít zůstat, a z těch 169, 152 tady chce zůstat, tak jim nabídl městské byty s tím, že v rámci humanity jim město bude platit nájem. Co říkáte na tohleto? No, zase, koho si Pražáci zvolili do vedení města, toho tam mají. To prostě tak to je a nic jiného na to. Ne, lidi na to vyřeknete afgánský spolu. Podle mého názoru
nebo já si myslím a nejenom já, že to byli v podstatě kolaboranti, kteří vlastně utíkali před spravedlivým trestem, prostě který asi, a vím, že tam už prostě tyhle ta zvěrstva probíhají. Na tom nemyslím si, že by je museli střílet, ale v každém případě by s nima měli jako s kolaboranty, takže ať se to líbí nebo ne, to byli lidi, kteří pracovali s okupanty. Ano. Já když vemte si, jak se zacházelo s takovými kolaborantama po válce, lidmi, kteří kolaborovali s Němcem, ale víte, já jsem si teď v tom srpnu připomněl i souvislosti tady s tím akce tehdy, ty dívenky, které byly příliš ochotné splnit přání těch vojáků, kteří sem přišli, vojáci Varšavské smlouvy. Tak ty, když je lidi odchytili, tak je ostříhali do hola, protože z jejich pohledu tehdy kolaborovali prostě taky s cizí armádou a to. A tyhle podle mého názoru prostě nejsou ničím jiným, než právě těmi kolaboranty, tak jako tyhle ostatní. Takže já si myslím, že tohle to prostě nemělo být na tom, protože přesně jak jste to řekl, ono jich přijde pět, ale 55 dalších, protože to budou rodiny a teď si vím, kdo se přijde další za nima. A co je to za lidi, jestliže dokázali se spojit prostě takhle na tom, tak co od nich můžeme čekat? Přesně tak, ono, ten zákon o scelování rodin imigrantů platí podle Ženevské konvence z roku 1947. A teď se vrátím právě k tomu, že četl jsem dneska v novinách, v Polsku byla, tam přivezli taky ty kolaboranty a byla tam rodina, jejichž děti si dostávali třikrát denně najíst a jejichž děti šli do lesa na houby a nikdo jim neřekl, že u nás jsou jedovatý houby, oni si udělali, ta rodina si udělala, a teda ty děti, si udělali nějaké jídlo z muchomůrky zelené a jeden ten chlapec už prý má být mozkově mrtvý a dva ty děti jsou v kritickém stavu. Ale co je důležitý, byla to rodina toho tlumočníka čítající 18 členů. Ale právě se psal jako jeden tlumočník, ale že tam přijel s ním 18 dalších lidí, se už nenapsalo. A to je ten problém. Tak ano. Tak. To je ten problém, který na to právě proto jsem říkal, že přísun těchto migrantů, to je vražda Evropy, to není nic jiného. My se toho asi už nedožijeme, ale ta budoucnost Evropy, to vidím hodně špatně. Já taky, pane senátore. Navíc jste mluvil tady o paní Jourové a co říct na to, že rodilá Češka, která teďka za veliký peníze už druhé volební pětileté období funguje v Evropské unii, tak ona v podstatě nabízí miliony, desítky milionů korun na to, aby se tady potírali ty jednotlivé weby a lidi, kteří se snaží burcovat lidi k tomu, abychom se nenechali v podstatě totálně zničit. A ona, Češka, proti České republice dělá všechno možné, aby právě tuto opozici, která říká pravdu, aby ji zničila. A podívejme se, co říkáte na to, že proto hlasují, kromě dvou poslanců SPD a občas Kateřiny Konečné, všichni ostatní europoslanci. Jo, občas se zdrží proti tomu, hlasuje dokonce poslanec ODS Zahradil, to vím. Ale ostatní všichni piráti, KDU, ČSL, no všichni, co na to říkáte, jsou to vůbec Češi, nebo bychom je měli taky soudit pro kolaboraci a zradu České republiky?
To je přesnější. Teď si podívejte tu špinavost Pospíšila, když on tam žaluje na svého předsedu vlády a Ano. žádá jeho postižení Ano, ano, a ano. tak dál. Pro Krista pána. A pokud jde o Jourovou, o tý radši mluvit nebudu, protože já bych nemohl použít jediné slušné slovo vůči ní. Víte, zeptám se jinak. Vy jste tady řekl, že se toho nedožijeme naštěstí, ale že to nevidíte dobře. Zeptám se asi takhle, pane senátore. Vy hodně cestujete i po V4. Kdysi jsme tady měli V4, když to vzniklo, tak ta V4 vznikla na to, aby se ty bývalé středoevropské státy, bývalé socialistické státy, aby se združili a kolektivně se bránili proti tomu v podstatě ničení jejich ekonomiky a těch. Ale zeptám se vás, po zkušenostech v současné době, má ještě vůbec Vyšehradská čtyřka nějakou budoucnost? Funguje to? Já to vidím černě. No, zadrhává se to, ale bylo by asi velmi špatně, kdybychom řekli, že budoucnost nemá a rozpustit to, protože to je jediné uskupení, který by mohlo, já věřím tomu, že se vrátí k tomu původnímu zadání a k tomu původnímu účelu, pro který se ty čtyři země dohromady dali. A že budou dál fungovat tak, jak by fungovat měli, tedy jako protiváha těm dvěma státům, kteří tu Evropskou unii ovládají a chtějí ovládnout ještě víc, protože já jsem někde slyšel názor a myslím, že s ním můžeme souhlasit, že až teďka Německo vyhrává druhou světovou válku, protože si bez jediného výstřelu vlastně spolu s Francií vlastně osedlala celou Evropu. To byl, myslím, i jeden z těch důvodů, proč Anglie z toho odešla pryč. Já se divím tomu, že Maďarsko ještě na tom, ale že vůbec, víte, já si myslím, že v tuhle chvíli, nebo se obávám toho, že v tuhle chvíli jsme vlastně asi nejslabším článkem té Evropské unie my. Jo. Já bych řekl, že Slováci, pane senátore. No, Slováci tam mají vládu, která opravdu hází do té V4 vidle, a to nejen premiérem, ale i paní prezidentkou. Vemte, koho dneska ty Slováci v čele mají. Že? Ano. Soros se vytahuje nebo pochvaluje, jak Čaputovou dostal do prezidentského křesla a podobně, takže máte pravdu, že tam je to ještě horší o něco, ano. My v podstatě to máme tady taky takové, protože my máme premiéra, který tady se bije v prsa, že tady nechce mít žádné kvóty a že tady nechce mít žádné migranty, ale všichni jeho europoslanci hlasují proti zájmům České republiky. A neslyšel jsem jedno jediné slovo výtky vůči těm jeho europoslancům. Kdyby řekl, oni se zpronevěřili toho, co jsme se domluvili, nebo něco takového, nic takového, on něco jiného říká v Evropě, a něco jiného říká tady? Upřímně řečeno, on to říkat nemusí, protože je taková Jourová, i když to není poslankyně, tak ta svým chováním a svojí činností mu dává pěkně zabrat. Že? Ano, a nominantem byl právě Babiš. Ano. No. Je to tak. Pane senátore, vy jste jezdil taky do zahraničí. Neustále se tvrdí, anexe Krymu, vy jste tam byl taky několikrát. Teďka jsem ano. slyšel, jak Zelenský prohlašoval a nějaký jeho generál, že se bude muset, protože o ní dochází Ukrajině peníze. On ten zájem o tu občanskou válku a o to vyprovokování otevřeného střetu s Ruskou federací jaksi nevycházel, tak oni, teďka ti Ukrajinci, přišli na to, že takovým neuralgickým bodem by mohl být Krym. Tak začali vyřvávat, že si Krym vemou třeba i násilím.
Jak to vidíte vy? Mají na to vůbec šanci? Samozřejmě, že nemají a oni to velmi, velmi dobře vědí. Velmi dobře vědí, a nebo když ne, tak jim to budeme muset připomenout, že Krym jim de facto nikdy nepatřil. Krym vlastně Chruščov podřídil Ukrajině jenom proto, že tam logický přístup na Krym byl právě z území Ukrajiny, ale Krym byl vždycky ruskou enklávou a nikdy ničím jiným. Já přesně, jak jste řekl, tam byl několikrát a bavil jsem se tam se strašnou spoustou lidí. Byl jsem tam těsně, já už jsem to říkal i několikrát těsně po tom referendu, kdy jako jestliže vám 97% lidí řekne, že chce prostě jít pod Ruskou federaci a ne na tom, tak to přece je na to. A ta povídání o tom, že to bylo pod hlavněmi jako samopalu ruských vojáků, je nebetyčná kravina, protože to, co jsem se od těch lidí dozvěděl, to bylo tak spontánní od těch lidí referendum, tak spontánní hnutí, že nepotřebovali žádný nátlak, nepotřebovali nic prostě vědět, nebo aby jim někdo vodil ručičky. Já jsem byl potom po několikátý, když Porošenko tehdy vyhlásil ustavení komise pro návrat Krymu pod Ukrajinu, takže jsem tam bavil se a o tomhle teda s mladýma lidma, ty bývají jaksi trošku víc jaksi nažavený na nějaký, takže jsem jim říkal, jako co byste tomu říkali, kdyby se dohodli, že Krym přijde zpátky pod Ukrajinu. První odpověď byla: Putin nás nedá. Nemůže dát, protože sevastopolská základna, sevastopolský přístav a na tom to prostě je něco, co, na co si Američani velmi brousili zuby a chtěli teď už se ví, že už si tam rozkreslovali jednotlivé budovy, jak si představí ke své potřebě a podobně. A já jsem říkal, dobře, tak čistě teoreticky mi řekněte, co byste dělali, kdyby se, říkám znova, teoreticky, kdyby se dohodli. A jednoznačná odpověď, tak vezmeme zbraně a budeme se bránit, protože pod Ukrajinu už nikdy ne. My doteď jsme živořili, teď teprve začínáme žít a bylo to tam vidět na každém kroku. Já bych vám přál vidět prostě tu proměnu třeba Simferopolského letiště. Když jsem tam přiletěl poprvé, tak to byly takový zbědovaný budovy, několik pár zbědovaných budov a měl jste někdy strach, aby nefouknul vítr, aby vám to nespadlo na hlavu. A já nevím, za rok, snad půl druhého roku, fantastické letiště, prostě, který tam stálo, prostě snad modernější, než jsou ty naše letiště, už protože to bylo nový a podle nových jaksi směrů, které na tom. Obrovský kus práce se tam udělalo na komunikacích, obrovský kus práce na stavbách bytů a tak dál na tom, takže tam prostě šance Ukrajiny, to, že by si mohli nějakým způsobem stát nebo utrhnout zpátky Krym, je naprosto minimální. Nehledě na to, že naši mocipáni a sdělovací prostředky jak si cudně zamlčují jednu věc, že Krym se oddělil v souladu s ukrajinskou ústavou. Ano. Tam nebyl nějaký prostě úhybný na to. Oni se prostě přesně dodrželi literu ústavy Ukrajiny, takže nevím prostě, proč se vykládá, proč pořád slyšíme anexe Krymu. Anexe je zabrání území vojenskou silou. Anektován bylo Kosovo. Ano.
Ano. To bylo, to utrhli za cenu teda 100 tisíců mrtvých lidí, zavražděných americkými zbraněmi, samozřejmě všechny pod lavičkou NATO. Jeden vožral a odporný náš, to nazval humanitárním bombardováním, že, a tak dále. Já tam byl v té době, kdy lítali americké rakety na Nový Sad a na Bělehrad a další, ne, na další města, tu hrůzu, všechno jsem tam viděl, mám ji natočeno, můžu ji zájemcům klidně na tom. Tak to byla anexe. Ano, ano. Ale Krym to nebyla žádná anexe, to bylo prostě řádný oddělení části území na základě smlouv ústavy Ukrajiny. Pojďme, pane senátore, na další důležité téma. Co se týče zpráv ze zahraničí, tak to je všechno v podstatě potlačené tím covidovým šílenstvím. Tady se vůbec nikde v mainstreamu neobjevuje to, co mi posílají lidi, naši posluchači a známí, že se obnovili to vyvražďování civilního obyvatelstva na Luhansku a Donbase, že tam ukrajinská armáda v rozporu s dohodami v Minsku 1-2 střílí dalekonosnými těžkými děly a minimety, a světové společenství, které řve na lidská práva všude jinde, tak je ticho. Ano, to je přece demokratický přístup, demokratická představa jaksi Ameriky a západních zemí. Jo. Na tom to je prostě, víte, podívejte se, protože nemusíme si povídat nebo dlouho přemýšlet nad tím, kdo celý tenhle ten problém na té Ukrajině zapříčinil, kdo to vlastně zosnoval, protože víme, že jedna senátorka americká, kecal bych jméno, na tom se prořekla, že jaksi převrat na Ukrajině je stál 5 miliard dolarů. To byla státní tajemnice Victoria Nuland. No, říkám, já to nevím na tom, ale vím, že tam prostě tohle to padlo. A takže víme, kde na tom, a víme taky to, že kam jaksi Amerika investuje, to investuje jenom na to, aby rozrušil fungující stát, aby si tam vytvořil podmínky prostě pro rozmlácení všeho možného i nemožného. Podívejte se, Irák, Libie a další, jo, Sýrie, a aby pak mohli velkoryse nabídnout, že za prostředky toho státu, který rozbili, tak jim pomůžou jaksi opravit infrastrukturu a podobně. Takže tohle bude asi jeden z těch důvodů, proč se tam ty gauneři americký angažují takovýmhle způsobem. Takže zase nemusíme si moc přemýšlet, odkaď tam tyhle těžké zbraně přišly. Lehké zbraně víme, že tam mohly přijít taky z Vrbětic. Ano, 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 ano. Další taková věc, co říkáte na to, že česká policie označuje ty ukrajinské bojovníky, vlastence, kterým jde o život, oni tam v podstatě ty Azov a podobné tyhle ty ATO a tyhle ty profesionální banderovské fašistické vojenské soukromé organizace prováděli genocidu těch lidí, tak oni je nazývají teroristy. Víte, já jsem to napsal, myslím, že v té studené válce, v té knížce svý, a vyfotil i autobus, který z Luhanska odvážel 40 lidí, žen a dětí do bezpečí.
a tyhle ty grázlové je přepadly na cestě, postříleli a spálili je v tom autobuse ale jak si o takovýchhle věcích jsme se taky nedozvěděli, to prostě, kdybych tuhle informaci nepřinesl, já tak asi o ní taky nevíme. Takže ono tohleto, víte, já se jenom divím tomu, že přece u té naší policie jsou lidi, kteří snad mají svůj mozek a měli by umět uvažovat, a že prostě takovýmhle způsobem prostě se takovýhle zrůdnostem postavit, to si myslím, že je hodně špatně. Tak a teď si vemte, že člověk, který tam byl a který tam viděl tu alej smutku, kde je pohřbeno víc jak 100 malých dětí zabitých těmi vládními ukrajinskými kyjevskými vojsky, tak když se z toho vrátil, tak druhý den byl u mě v rádiu a nemohl ani mluvit. Tak on jim tam vybral a poslal nějaké hračky těm dětem, které přišly o rodiče nebo jsou zmrzačené, a za to, prosím pěkně, je stíhán jako za podporu terorismu. Mám na mysli Ivana Kratochvíla. Vy mluvíte. Je to darebáctví prostě. Za podporu terorismu, to snad ani žádný rozumný soud nemůže vzít jako bernou minci. A teď je ovšem otázka, protože jak si mají tu moc, jestli si dokáží vymyslet něco dalšího a na základě tohoto člověka dostat do problému. To prostě... Je to hrozné, ještě ty podmínky. Kdyby se každý zajímal jenom o ten svůj stát, o to svoje teritorium, které by si měli chránit, a na tom nehrabali se, jako to dělají Američani do cizích států a cizích aglomerací, cizích těch, takže by bylo na tom světě podstatně líp, no, ale no. Teď poslední téma před přestávkou. Americký prezident Joe Biden prohlásil, že 20letá mise v Afghánistánu nebyla neúspěšná, neboť účel byl splněn, a to zničení Al-Kaidy. Já bych to viděl úplně jinak. Utíkali odtamtud stejně překotně jako v 75. roce ze Saigonu. Jak to vidíte vy, pane senátore? No to samozřejmě, já se tomuhle musím smát, protože jako takovouhle blbinu snad může říct jenom Biden, jestliže já nevím, kolik asi 100 tisíc nebo kolik tam bylo těch na tom pozuby vyzbrojených nejmodernější technikou, a oni je vyženou pastevci se samopalama a v pantoflích na tom, a vyženou je takovýmhle způsobem, a ještě si k tomuhle řekne, že to bylo úspěšný, nebylo to úspěšný, dostali tam, a já se omlouvám za ten výraz, řekněte to, ale dostali tam na prdel na všechny možný ty, a víte, ale co je na tom nejsmutnější, že se na tomhle tom průšvihu podíleli i naši vojáci. Tak. Víte, já pořád se nemůžu smířit prostě s tím špiněním Sovětského svazu, špiněním Rusů, protože byli jsme přesně jedním vojenským blokem, byli jsme ve Varšavské smlouvě, ale řekněte mi, byla Varšavská smlouva, nebo byli ty Sověti, a musím říkat o Sovětech, že jo, byli Sověti někdy
v takové situaci, že by do té své peripetie, a můžeme říct přímo třeba ten Afghánistán, že by zatáhli vojáky jiného členského státu Varšavské smlouvy. Ani jeden. Já nevím o tom, že by tam, že by tam někde fungovali. A podívejte se, jako slavný NATO, kde už všude ty naši vojáci byli z Befelu jejich teda nadirigovaný. Podívejte se, kolik se jich vrátilo v zinkových rakvích na tom s vlajkou na výku rakve a podobně. Ale to pořád je prostě něco, co jak si tíhle ti naši moci páni jak si nechtějí si připustit a na to. Já vím, že se řekná, nebo říká celou řadu názorů na ty naše vojáky tam, že tam šli kvůli penězům a to je kvůli čemu, nebo je jedno kvůli čemu tam šli, ale prostě šli tam za cizí zájmy, tam nebyli kvůli našim, nebo na to, aby bránili naše zájmy. Bylo to prostě jenom jaksi gesto, aby v tom Američani nebyli sami. Znova říkám, dostali těžce na prdel. Jen je otázka, jestli se z toho někdy dokáží poučit, aby konečně zůstali doma a nehrabali se do státu, kde nemají co dělat. Filmový režisér Václav Marhoul před lety, když jsme tam ještě měli své hrdiné vojáky, tak on použil takový synonymus z před druhou světové války, kdy se říkalo, že se v Madridu bojuje za Prahu. Tam byla občanská válka proti fašistickému Frankovi a on prohlásil, v Kábulu se bojuje za Prahu. No a už neřekl proč. Před tou druhou světovou válkou se to vysvětovalo, protože to byl nástup fašismu a byl to nástup fašismu kromě Itálie a Francie v další zemi. A vědělo se, že ten fašismus a v německém podání i nacismus je expanzivní. Ale o čem se, prosím vás, pane senátore, bojovalo v Kábulu za Prahu, to teda nechápu. No, to nejste sám a myslím, že je nás podstatně víc, kteří takovýhle nesmysl nechápou. Já znova to tím podle mého názoru jsme tam bojovali, nebo tam byli naši lidi, jenom aby dělali stafáž těm Amerikánům, aby Amerikáni mohli říkat, že tam nebyli jenom oni sami. Já se nakonec přemýšlím, jestli se náhodou někdy nedozvíme, že to tam prohráli ty Američani díky i našim vojákům, kteří nepůsobili tak, jak si Amerikáni přáli. Jo. Ale to je o něčem jiným. Prostě by to bylo dělali možný. Tam stafáž někomu a neměli tam co dělat. Podle mého názoru určitě ne. Další, poslední, úplně poslední otázka. Co říkáte, pane senátore, na to, že já se nechci bavit o covidu, protože o tom se bavíme furt, ale jenom jedna věc. Co říkáte na to, že oni dneska budou od zítřka nutit malé děti, které jsou zdravé, aby si nechávali šťourat do nosu, aby se nechávali očkovat dokonce a nebo vyhrožují, že ty děti, které to nepodstoupí, to testování nepříjemné tím šťouráním, že nebudou moci chodit do školy. No, kam jsme se to dostali? Takhle se přece chovali fašisti v Německu. No, nebudou smět chodit do školy, budou, protože to je ústavou daný právo, takže do školy děti chodit budou. A víte, já mám radost toho, že celá řada ředitelů, kteří tohle odmítají a říkají, že to prostě v žádném případě dělat nebudou. To je dobře. Já se přiznám, že patřím těm odpůrcům očkování, protože teď zrovna mý asistentky
já nevím, příbuzný prostě ve svých 60 letech se nechal naočkovat a během týdne už není a je na to. Samozřejmě, že se nakonec dozvíme, že to nebylo kvůli tomu, jeho rodina je o tom přesvědčená taky, že to bylo kvůli tomuhle tomu. Já znova říkám, proč nemáme právo si vybrat, když už říkají, že těch vakcín už je tolik, že od různých výrobců, jenom od jednoho ne, a to jsem řekl, že to by byl jediná vakcína, kterou bych si nechal jaksi aplikovat, a to je ruský Sputnik. Víme, že jaksi politickým rozhodnutím, že tohleto vakcínu asi sem nedostaneme, ale já prostě znova říkám, odmítám. Víte, já jsem kdysi chtěl po ministrovi Blatnému, když byl ministrem zdravotnictví, aby posadil ve sdělovacích prostředcích televizi proti sobě tým zastánců a tým podpůrců, aby obě ty party uvedly svoje argumenty, abychom si mohli vybrat, čí ty argumenty mě přesvědčí prostě o tom, že ten či onen má pravdu. Já si myslím, že on to odmítnul, protože samozřejmě mají strach a velmi dobře vědí, že ty argumenty odpůrců toho očkování jsou podstatně pádnější, než jsou argumenty těch zastánců. Pane senátore, vaše hodiny nám odbyly 20. Já se omlouvám. Ne, v pořádku. Takže my si dáme doštět na 9 přestávka, budeme pokračovat v povídání. Dobře. Zůstaňte připojen, prosím. A vy, vážení přátelé, můžete na pana senátora Jaroslava Doubravu už teď psát SMSky na známé číslo studia Beta telefoní 731 720 756. No a o čtvrt na 9 i telefonovat přímo do vysílání. Máme po přestávce. Já volám pana senátora Jaroslava Doubravu, slyšíme se? Slyšíme, ano. Ještě jednou přeji dobrý večer. Děkuji i já. Tak. Přeji hezký večer. Pane senátore, než dáme prostor našim posluchačům, já bych měl na vás ještě jeden dotaz tady ze studia. Vy jste samozřejmě senátorem, zabýváte se posuzováním zákonů. Co říkáte na to, že nejvyšší správní soud, dneska jsem se dočetl, už vynesl celkem 34. výnos, kterým rušil vládní nařízení. A vláda na to kašle. Kde to žijeme, když nejvyšší správní soud, kterým by se měli řídit všichni, to znamená včetně vlády, to nedělá. Ten nejvyšší správní soud to ruší, protože to odporuje platným zákonům. Ale vláda si to vyhlasuje furt znova. Teďka naposledy zrušil nařízení ministra zdravotnictví, že po telefonu hygiena může někomu uložit karanténu, aniž by toho člověka viděla. Tak co tomu všemu říkáte, že si současná vláda dělá naprosto, co chce? Víte, tohle jak si řekl bych, hodně složitá věc. Já nevím, jestli vrchní soud má tolik odborníků, kteří rozumí prostě těm zdravotnickým problémům, který vlastně kritizuje a jehož rozhodnutí ruší. I když pravda je teda to, že to by neměla být záležitost teda odborníků a posouzení té odborné stránky věci, ale posuzují souhlad teda se zákonem, a to je o něčem jiném. Samozřejmě je otázka, nakolik je ten zákon správný a dobrý, ale v každém případě by asi měli
měla jednotlivá ministerstva jak si poslechnout toho rozhodnutí soudu, který jim vlastně říká, že rozhodli v rozporu teda se zákonem. Mělo by to platit pro ně jako pro kohokoliv jiného. Ano. Uvedu příklad. Tady máme předpis, že každý, kdo vycestuje do zahraničí a je tam poznámka na pobyt delší než 12 hodin, tak je potom pod telefonickým, protože to sledují telefonama, tak pod telefonickým dozorem a oni mu hned nařizují, aby vyplnil podle mého názoru ponižující dotazník, kde se ptají pomalu na číslo bod. A to se děje i lidem, kteří bydlí na hranicích třeba s Polskem, jedou si tam nakoupit, vrátí se v tom termínu 12 hodin, který nemusí se tam takhle zpovídat, a přesto je pod sankcemi ten telefon, ta hygiena nutí, aby to vyplnili. No tak co si o tom máme myslet? No, poslal bych je kam si na tom, protože jestliže, ať mi dokážou, že jsem tam nebyl, nebo že jsem tam byl díl jak 12 hodin, když já jim dokazuju, že jsem tam byl míň jak 12 hodin, tudíž to vyplňovat nemusím. Ne? No právě, tohleto jsou všechno a další a další. Ale jdeme na otázky. První SMSka. Dobrý večer, pánové. Silné protěžování cikánského etnika bylo i za takzvaného reálsocialismu. Vždyť z té doby pochází to nucení používat termín Rom. Copak jsou nedotknutelní? Který idiot nad nimi drží ochranou ruku? Tehdy ještě přece nebyl žádný Brusel a bylo to to samé. Děkuji za odpověď, píše Denisa. Promiňte, já si myslím, že to není pravda. Do toho převratu byla pracovní povinnost, tudíž cikáni museli pracovat, ať se jim to líbilo nebo nelíbilo. Samozřejmě pokud nebyli opravdu invalidní a nemohli prostě tu práci vykonávat. Neříkám, že se přetrhli, ale prostě do práce dopracovali. A tudíž teda odpadlo ty randály, který dělají teďka, protože oni prostě ráno stávat nemusí, tehdy stávat museli, že jo, a na to. A pokud jde o to nucení Rom cikán, ani tam si nemyslím, že to je pravda, že by tehdy někdo nutil nebo postihoval někoho za to, že neřekne Rom a řekne cikán. Cikány jsou od tuším 73. roku, kdy se sešli na nějakým potlachu a tam si řekli, že už nebudou cikáni, ano, a že budou Romové. Já už jsem tady jednou říkal o svém vystoupení v televizi, kdy jsem byl požádán, abych před tím pořadem nebo v tom pořadu nepoužíval výraz cikán, že by měla paní redaktorka problém s Radou pro rozhlasové televizní vysílání. Teď nás představila teda ty zastánce a nás jako odpůrce a obrátí se a říká, a veřejnost nám to zastupuje skupina Romů, a do toho ten jeden vystartoval a říká, paní redaktorka, já nejsem Rom, já jsem cikán. Mám tady syna, to je cikán, mám tady vnučku, to je cikánka a my si nepřejeme, abyste nás oslovovala jako Romy. Já, že se zase vrátím k té své knížce poslední, já tam chtěl ukázat prostě, že ne všichni jsou prostě nemakančenkové a lidi, kteří považují práci za nejstrašnější způsob obživy. Takže jsem a začínám celou tu knížku rozhovorem s jednou cikánkou a s jedním cikánem. A ten rozhovor s jedním i s druhým jsem začal otázkou, cikán nebo Rom. Neuražte se, ale prostě pokládám tu.
jeden i druhý řekli, že jim nevadí jedno ani druhý, protože a ta paní dokonce mi řekla, že jako od malička to byla cikánka, že jí absolutně nevadí prostě jak ji oslovují, jestli oslovují cikánkou nebo Romem, že prostě cikánkou byla, tak to vnímala, tak to vnímá do teďka. Takže tehdy z toho takový problém žádný nebyly. Já znova připomenu teda tu svůj dotaz na Jourovou, který nepoložili Jourovi jenom proto, že jsem tam použil výraz cikán a ne Rom. Takže tehdy věřte mi, že to tak nebylo, že tenhle ten problém s tím oslovením je až teď, prostě kdy jsme udělali tu strašnou chybu a vlezli do Evropské unie a nechali se ovládat, nebo necháváme se ovládat takovými lidmi, jako Jourová a jí podobní. No a já mám stejnou zkušenost, pane senátore, jako vy, co jste uváděl. Přijel nám sem seštelovat a vyčistit kotel na topení od firmy, kterou jsme si objednali, pracovník cikán. A já jsem se s ním bavil, on byl kecaný, a já mu říkám, vy jste ale cikán a nezlobte se, já vycházím z Otova slovníku naučného. Tam o Romech nebylo. On říká, já nejsem žádný Romák, já jsem cigán. Romáci nechtějí pracovat. My cigáni pracujeme. A to mi řekl kluk, který mu bylo asi 35. A udělal nám to dobře. Samozřejmě, to na tom já to taky říkám. Já si nesmírně vážím těch, kteří pracují, kteří prostě žijí tak, jako žijeme my. Ale víte, už jsem to taky tady, myslím, jednou řekl. Problém v této komunitě je s jednou věcí. Jestliže mezi nimi někdo získá trošku vzdělání, tak se snaží z té komunity vytěsnit pryč. Ano. A už s nima nechce mít nic společného. Ale by se potřebovali, aby to, že kdo líp tu komunitu zná, než takovýhle lidi, aby tyhle ty lidi v té komunitě zůstali a pomáhali prostě těm lidem dostat se na to. Žádný takový přiblblíci, jako dneska se ukázal v těch parlamentních listech, jak si z Prahy 10, nemůže tohleto udělat, protože to zkušenost určitě nemá. Máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Jirka Benešov. Já jsem se chtěl jen zeptat pana senátora, jestli ten Doněck a ten Luhansk jako už si jedou sami na sebe, mají nějakou svobodu, nebo jsou furt odkázaný na tu Ukrajinu. Děkuju, to je všechno. Díky, poslouchejte odpověď rádiu. Ano, naschledanou. Tak samozřejmě ovlivňovaný svým způsobem musí být, protože jsou součástí Ukrajiny a já vím z vlastní rozhovoru s nimi, že nikdy nechtěli jako se od Ukrajiny utrhnout pryč. Předložili už Porošenkovi někdy řešení, kdy při zachování teda celistvosti Ukrajiny prostě kde by byly ty jejich požadavky prostě zakotvený a Porošenko tehdy to, na to nepřistoupil. Já jsem zase přesvědčený o tom, že na to nepřistoupil jenom proto, že to byla součást minských dohod. Tím by vlastně došlo k jejich naplnění a to Porošenkovi Američani zakázali, prostě oni tam potřebují prostě tenhle ten bič na tu Ruskou federaci mít. Takže tam se samozřejmě ovlivňuje jedno druhý, jak ty východní oblasti, tak na to samozřejmě je to tam obrovsky problematický, protože já z vlastní zkušenosti, jak víte, tak jsem byl v té Luhanské oblasti, ne na Doněcku,
ale vím prostě na tom výpadky elektrického proudu a výpadky, problémy s vodou a problémy prostě, které tam byly, ale to je zase daný tím, slyšeli jsme teda, že to tam ostřelují těžkými zbraněmi a ta střela zničí, co se zničit dá a i nedá. Takže řeknu vám naprosto upřímně, že ten život těch lidí v těch republikách je velmi těžký a myslím si, že víme o tom, že tam z Ruské federace přišli aspoň před časem, když jsem tam tehdy pobýval na tom, tak tam přijel konvoj s humanitární pomocí, tedy potraviny, léky a podobně. A já si doufám, samozřejmě, že jsem pak slyšel teda, že to byly zbraně a já na vlastní oči jsem viděl, že to byly potraviny a že to byly prostě takovýhle věci, že to se zbraněmi nemělo nic společného. A já si myslím, že asi tahle ta pomoc tam nutná je a ještě bude. Jinak to, že to byly potraviny a humanitární pomoc a nikoli zbraně, potvrdili i pozorovatelé OBSE. Máme tady další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím perfektního pana senátora z Velký Káka Brňák, pana Dobravu. A chtěl jsem se ho zeptat, vlastně nezachytil své práci nadpolední, postavil na nohy celou šichtu odpolední. To mám poslední na rádio, nahlas to. A jsem chtěl zeptat, jak se jmenuje přesně ta knižka, jestli už je koupit. A pak bych se chtěl zeptat, jestli v Senátu není nějaká třeba, i když tam je až na výjimku, jeho výjimku, to je většinou mandat dementů, jestli jako neuvažují něco, aby třeba nějakou iniciativu vytvořili, že budou uznávat ty protilátky třeba aspoň pro ty děti do školy. A jinak děkuji za pěkný večer a budeme poslouchat tady dále. A Dirum je skvělý a to by bylo nejlepší. Takže víte si krásně a dobrou noc. Dobrou noc. Tak, pane senátore. Já se přiznám, že jsem hodně špatně rozuměl. Tak v první řadě, jak se jmenuje ta knížka, o které jsme hovořili? Cikáni, v závorce Romové a neb to, o čem se nesmí mluvit. Tak se jmenuji, já jsem to chtěl původně nazvat Útok barbarů na Evropu a cikánský fenomén, ale na to mi nepřistoupili. A druhá otázka, kde se to dá koupit? Ten název je takovýhle, jak říkám, cikáni, závorce Romové a neb to, o čem se nesmí mluvit. A měla by být k dostání v knihkupectví, aspoň takovou informaci mám. Já zítra doufám, že se na chvilku dostanu do vydavatelství a budu tam, nebo zeptám se jich na to takovou, protože tyhle otázky dostávám z hodně míst, ale od nich, když jsem si tam vlastně vyzvednul pár knížek pro ty příčovy, tak mi řekli, že z knihkupectvích je o to velký zájem, takže měli by být v knihkupectvích a když ne, tak to prostě nějakým způsobem ve spolupráci s vydavatelstvím určitě vyřešíme, aby tam byla nějaká zásilková služba a podobně. Tak a pán se ještě ptal, jestli i když tam je většinou jsou to tam gauneři v Senátu, tak jestli tam je pár slušných senátorů, jestli by nestálo za to iniciovat nějakou aktivitu, která by měla donutit i poslance a potažmo ministra zdravotnictví a vládu, aby konečně začali uznávat i přirozenou imunitu občanů po prodělání covidu. No, já bych velmi rád takovouhle skupinu viděl, jenomže víte, teďka je taková situace před těmi volbami, která se odráží i v tom Senátu. Já můžu říct, že celá řada těch kolegů se mnou naprosto souhlasí, ať se bavíme prostě o různých věcech.
ale veřejně to neřekne, protože řekne, že mají obavy z toho, že by nebyli postavený do voleb a podobně, takže v podstatě potírají svůj slib, který jsme veřejně skládali, ale přesto se s některými tam dokážu domluvit a věřím tomu, že tohle by byl podnět, který by mohl být úspěšný. Tady mám další dotaz, co je docela závažný. Dobrý večer, četla jsem, že Aliance pro rodinu a tradiční rodina upozorňuje, že do Senátu míří zákon, který umožňuje jednoduché odebírání dětí na udání. Máte k tomu nějaké informace? Ptá se paní posluchačka Pálková. Bohužel je to pravda. Já jednak bych chtěl prosadit prostě zamítnutí tohohle návrhu zákona. Problém je v tom, že by sněmovnou mohl být přehlasován a stejně by šel teda do života. Pro jistotu mám připravený i pozměňovací návrh, který by tohle tu zrůdnost jaksi odboural z toho zákona, ale nedělám si příliš velký iluze, protože jestliže o takovýchhle věcech má rozhodovat lidi typu Němcová, tak se obávám toho, že tato zrůdnost by do té naší legislativy mohla přijít. Já prostě nemůžu pochopit to, jak je možný, že někdo by mohl, nebo že poslanci mohli jaksi postavit jakousi neziskovku, která by rozhodovala o odebrání dětí a podobně. Nakonec tyhle ty zkušenosti máme z těch severských zemí, že tam tohle to děje a já chci doufat teda to, že v Senátu najdeme dostatek rozumných lidí, kteří by tohleto nechtěli dopustit. Dostávám hodně impulzů právě k tomuhle tomu, zejména teda samozřejmě od žen. Na těch leží největší tíha tohoto všeho. Jenom upozorňuji, a můžete se přesvědčit sami ve čtvrtek, kdy tady bude od 8 hodin Tomio Okamura, že proti tomuto zákonu v Senátu, ve sněmovně, byla SPD jediná jako celek, která hlasovala proti. Všech 19 poslanců SPD hlasovalo proti tomuto zákonu a pro hlasovali Piráti, v prvé řadě všichni Piráti, hlasovali proto členové té koalice Spolu, část sociální demokracie, část někteří z komunistů dokonce a část poslanců ANO. Takže můžete se zeptat, nebo já se zeptám Tomia Okamury, aby to trochu osvětlil, ale bohužel takhle vypadá naše politické uskupení v současné době. Politická scéna, ano. Tak. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové, zdraví vás Honza z Prahy. Co říkáte na marketingovou kampaň s heslem Přesvědč ostatní, aby se taky dali očkovat? Když se očkuje dalších 9% Čechů, tak naše děti nebudou muset nosit roušky ve školách. To jsem prosím citoval slova pana premiéra. Prosím vás, pane senátore, domluvte tomu Slovákovi a ostatním, nebo bude nevolitelný a Piráty a ty Stany tady už vůbec nechci. Bojím se stavu po volbách. Děkuji. Tak toho se samozřejmě bojím taky, ale především musím říct, že Babič, ač teda původem Slovák, tak je dneska Čechem, nemůže, jinak by nemohl být předsedou vlády, takže je to Čech, ale tohleto je do nebe svolající blbost, prostě, kterou snad ani nemůže nikdo myslet vážně. Víte, co mi strašně vadí na tom očkování?
že valná většina lidí se nenechává očkovat kvůli nějakému zdravotnímu stavu nebo prostě obavám z infekce a podobně, ale jenom proto, že bez toho přiblblého razítka, bez toho papíru, který přitom dostane, by nemohl cestovat. Takže prvo instančním jaksi důvodem k očkování je možnost cestovat a ne zdraví, což je teda pěkná zrůdnost. Tak máme tady další SMS-ku. Přeji hezký večer vám, pane Vladimíre a pane senátore. Velmi skvělý pořad, za který vám oběma děkuji a chtěl bych vyjádřit velké poděkování paní Alici Tomkové za uspořádání tak skvělého setkání v Příčovech, kde jsem se setkal se spoustou zajímavých lidí, ke kterým patří i pan senátor Jarda Doubrava, kterého touto cestou pozdravuji. Jinak přeji hezký večer vám oběma ve studiu a všem posluchačům Svobodného rádia, to přeje Leoš Budský. Takže, pane Leoši, já mám takový dojem, že jsem četl, že máte dneska narozeniny, tak jestli jsem se nesplet, buď dneska nebo včera, tak všechno nejlepší dodatečně k vašim narozeninám a půjdeme asi na otázku nějakou, že? Já se připravím teda k tomu přání. Zdraví, zdraví, zdraví po hodně dlouhá léta. Tak a teď se podíváme na další sem. Dobrý večer, pane Kapale. Přeji vám i vašemu váženému hostu výborný pořad. To slovo váženému bylo napsáno velkými písmeny, pane senátore, jenom pro vaši informaci. Ale mě nikdo nevážil. Zatím. Výborný pořad, velice kultivovaně vedený. Občas váží manželka, aby mi dala za uši, že už zase nějaký to kilo je špatně. No tak to mi zase manželka nadává, že jí málo. Velice kultivovaně vedený pořad, výborné argumenty. Možná byste mohl pomýšlet na prezidentský mandát. Nyní konec lichotek k věci. Mám obavy z takzvaných vlasteneckých stran. Toho volného bloku. Získají pár procent ve volbách. Tím mohou těm, a jestli zázrakem by získali pět, těm ostatním vzít hlasy. A jestli by zázrakem získali 5%, věřím, že by se spojili, ale ne se SPD. A ke vší smůle je chtějí volit i lidé, kteří chtěli volit SPD. Proč? Protože hlasitě a na můj vkus až příliš nekultivovaně křičí různé řeči proti opatření COVID. K tomu paní Bobošíková nenápadně, ale velmi kultivovaně hovoří o SPD negativně. No, ta hodně posílí ten blok. Co myslíte? Otázka pro oba. Myslíte si, jako maličkost má, že kdyby blok dosáhl 5% a více procent, že by se spojili s kýmkoliv krom SPD a ohledně Afganistánu amici tam nechali technologie, informace, zbraně. To mi zavání a tady už to není. Takže, pane senátore, jak se díváte na volný blok? Já osobně se domnívám, že po zkušenostech a po informacích, takže oni opravdu dosáhnou svého cíle a dosáhnou na minimálně ty 2%, aby měli ten státní příspěvek, ale stále se domnívám, že na 5% určitě nedosáhnou. Pane senátore, jak vy vidíte volný blok? Tak já se přiznám, že si to myslím taky. Víte, volný blok je, vím, že tam mezi nima existuje velmi, velmi jaksi velké pnutí, že jaksi se jinak prezentují a jinak to je ve skutečnosti, ale víte, padlo tam vlastenecké strany. Mě velmi mrzí to, že všechny tyhle ty strany, které se hlásí k vlastenectví, mluví o nutnosti sjednotit se, dát se dohromady a tak dále, ale každý z těch jednotlivých stran chce být tím nejvyšším. A tak je to i u toho volného bloku. Já si myslím, že kdyby dokázali se oprostit od tohohle představy, že právě já jsem ten vyvolený k tomu, abych jaksi
vést to levý spektrum nebo to vlastenectví, tak by se udalo udělat podstatně víc, ale pokud se k tomuhle nedostaneme, a pravda je, že ta protistrana dělá všechno možné i nemožné pro to, aby k tomu sjednocení nedošlo, protože oni potřebují mít ty protihráče rozbitý, nedokáže, nebo aby se nedokázali dát dohromady tak jako to dělají oni, protože když se podíváte na některá ta, nebo na ta vůbec ne některá, ale na ta uskupení, které se dali dohromady a jdou spolu do voleb, to prostě je něco neuvěřitelného. A tady zase zahrál ústavní soud jaksi na notičku těchto z těch, protože věděli, že prostě jim tam Rychetský prošlapal cestičku, aby ten vstup do té sněmovny měli jednodušší. Já bych jenom chtěl lidem připomenout, nebo voličům připomenout prostě to, že vlastně ty jednotlivé složky těch uskupení dopředu řekly, že nebudou mít společný klub, že budou mít každý svůj klub. To znamená, že každý si bude hrát svoji polívčičku, takže mi řekněte, jak mohou oslovovat vodiče společným programem, když dopředu řeknou, že nebudou mít společný klub. To znamená, že si každý vlastně z toho vyzobe něco, co na to. Ale abych se vrátil k těm na tom, já nerozumím tomu, jestliže mluví tyhle pídi strany o vlastenectví, pak nemůžu rozumět tomu, proč jsou takovýmhle způsobem jaksi nastartovaný proti SPD, proti Okamurovi, protože Okamura, myslím, že je jediný z nich, který vlastně hlasitě říká, že to vlastenectví a republika, a to je na jednom z prvních míst jejich činnosti, takže jaksi se mi nechce rozumět tomu odporu případného spojení se s ním. Tak on taky, pan Volný, byl, se dostal do sněmovny právě díky SPD a Tomio Okamurovi. To se omlouvám, že vám skočím do řeči, ale to je taky jedna z těch věcí. Řekněte mi, protože přece ten poslanec se nepodepisuje pod stranu, a ten se podepisuje pod volební program té strany. To znamená, že jestliže opustí klub, prostě, který má za úkol prosazovat volební program, kterým se do sněmovny dostal, pak teda zrazuje ten svůj podpis a měl by mu okamžitě skončit mandát, měl by odejít a na jeho místo by měl přijít ten, který pro jehož je plnění volebního programu zákonem. Prostě nemůžu pochopit to, jak je možný, že najednou ve sněmovně máme kluby, které do sněmovny nikdo nevolil. Ano, je to tak. To by musel být zákon. A ten zákon by byl velmi důležitý, aby poslanec, který opustí svůj vlastní klub, automaticky ztrácel poslanecký mandát. Ale toho se bojí, jak čet kříže. Přesně tak. Když jsem svého času řekl, že i my bychom měli jako členové parlamentu mít odpovědnost a být postižitelní za špatné rozhodnutí, které uděláme. Podívejte se, jestliže soustružník zkazí výrobek, tak mu ho dneska dají zaplatit. A proč my nemáme prostě tuto odpověď? A to jsem se hodně zlou potázal, když jsem nastavil tuto otázku Senátu. Tak jdeme na další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím pana Kapala.
i s panem hostem. Hezký pořad. Jiří Stůj od Kladna. Já vás zdravím, pane Stůj. Já teďka poslouchám ohledně Volného bloku, tak jenom ne, že by jsem byl úplně příznivec Volného bloku, já jsem neustále volil SPD, nicméně teďka jsem přesně na té hraně, jak se tam o tom se bavili, protože v podstatě situace obyčejného člověka je, že má 3 děti, chodí do školy, teďka tady to testování, hrozba očkování, to je prostě realita, se kterou my tady teďka s nástupem do školy fungujeme. A tam prostě jako chceme slyšet jakoby ten rázný hlas, že je to nesmysl, že to nechceme a aby se s tím skutečně zabývali. Takže tam prostě jako jsem čekal, že SPD jako takový prostě ráznějš zavelí tak, aby se pandemický zákon a podobný zvěrstva prostě nedostali. Pane Stůj, jako ale teď to Tomio říká opakovaně ve všech svých videích a na všech svých vystoupeních. A navíc, ano. Podívejte se, kdo hlasoval a jak hlasovali poslanci, ano. Bojko, Volný a Nevludová. Ta sice není ve Volném bloku, ale je taky z toho, jak hlasovali, když se hlasovalo o tom pandemickém zákonu. Oni byli proto. Nebyli. Ale oni nebyli proti tomu. Nehlasovali proti tomu. Oni proti tomu nehlasovali. No, takhle ten program, nebo tenhle ten... Pan Volný a Bojko raději odešli ze sněmovny. Ty svoje, v podstatě oni by tam s tím stejně nic nezměnili. Tam nejde o to. Já to nechci jakoby hodnotit, jestli udělali dobře nebo špatně. Já sám říkám, že ještě nejsem rozhodnut jako volič. Prostě jako sleduju tu situaci. Já jsem jako občan prostě postavený před situaci, kdy prostě přemýšlím, jestli děti do školy dát, jestli je nechat testovat, jestli jako podlehnout té manipulaci, kterou tady s náma hrajou, kterou jako už jako opravdu cítím jako manipulaci a biznis, jako nemoc, ano. Tady prostě nejde. Takže tam jenom takovýhle jakoby záměr můj, ale týče toho, co tam říkal, ježiš, teďka pan Doubrava, se omlouvám, zapomínám jména, když tam hovořil o tom, že... Když tam hovořil o tom, že tam můžou mít svoje vlastní kluby i strany, které vlastně kandidovaly společně s nějakým jakoby uskupením, tak to jsem ani netušil, že si skutečně jakoby ODSka může udělat svůj klub, i když tam v podstatě figuruje na volebních lístkách jako uskupení. Tak to jenom by jsem se chtěl zeptat, jestli tady stojí. A co se týče teda Volného a toho nářku, že by tam být neměl, tak to už v podstatě naříkáme od Kalouska a od TOP 09, kdy se odtrhnul od lidovců a zrušil jejich program, že jo. Takže od té doby už naši zákonodárci vědí, že tady ta mezera tam je a už ti měli dost jakoby času na to něco udělat. Tam to není chyba občanů, to je chyba zákonodárců. Ano, ale ty se toho bojí, jak to český, že říká pan senátor. No ano, protože jim to hraje rukaret. No, jistě. Já poslouchám. Ano, poslechnu si odpověď a děkuji za hezký pořád a všem hodně zdraví, ať se daří. Vám taky, nashledanou. My děkujeme za zavolání. Tak co se týče těch klubů, no a uvědomte si, že tam jim jde těm kandidátům o prachy. Tam budou mít předsedu klubu, místo předsedu, to jsou další peníze. Tam budou mít další předsedy komise. To nejsou jenom peníze. To jsou ťáky a další. Přesně všechno, moc a moc výhod. Proto to dělají. Tajemní klubu, peníze na činnost klubu a tak dál a tak dál. Takže to je opravdu hodně velká finanční zátěž. Teda. A podvod na voliče, jak říká prezident, tyhle ty koalice. Tak já nevím, tam další otázka nebyla, to jsme odpověděli s těmi kluby, takže já teďka vemu, abych to střídal takovou SMS-ku. Zdravím vás oba, jaký je názor pana Doubravy na to, že nám hrozí nebezpečí atentátu, že do České republiky přijdou talibánci zabít námi v úvozovkách adoptované tlumočníky? Jsou to pro ně vlastně vlastizrádci? Víte, že by paní Soňa Peková chtěla testovat jen očkované, ti, že jsou přesnašeči a neví o nákaze covidem, ostatní jsou zdraví, píše Fanda. Samozřejmě, paní Pekovou, sledujeme, tohle to víme.
Tak, pane senátore, co s těma talibáncema, jestli by se náhodou sem nedostávali mstít se těm vlastizradcům, svým zrádcům, kolaborantům? Ale tak víme dobře, když se podívejte, kde všude ve světě tyhle atentáty prošly a čeho všeho jsou schopní. A já si vůbec nemyslím, že pokud by se rozhodli prostě, že tyhle lidi potrestají za tu kolaboraci prostě s okupačním vojskem, takže si najdou cestu, jak to udělat. A tady nezapomeňte na jeden velmi důležitý stimul nebo podmínku, a to je vlastně ta jejich sebevražednost. Oni ve jménu teda dostanou úkol a ve jménu jak si svého náboženství jsou schopni jak si obětovat sami sebe. Takže já samozřejmě to obrovské nebezpečí vidím a bych neměl být sám a že bychom měli si uvědomit, že to tady je a připravit se na to, že by tohle to přijít mohlo. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, Pevo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana senátora Doubravu. Dobrý večer. Je moc hezké po dlouhé době vás opět slyšet na vlnách Svobodného rádia, než na tom Messengeru. Tam to není takové. A chci poděkovat za skvělý pořad a ujistit pana Stůje, co teď on před chvílí volal, že aby si uvědomil, že opravdu, jak říká pan Jiří Kobza, že reparát současný fond už asi nebudeme mít, pokud vyhrajou spolu Piráti a tyhle ty strany. Jo, tady jediný cíl, jak ty vlastence rozdrobit, jsou tyhle ty menší uskupení, jako je Volný blok, Přísaha, Trikolora, Svobodní a tak dále. Je jich ještě x víc, jo, ale tohle jsou takový ty hlavní, kteří mají ty ega a nedokážou prostě podpořit tu vlasteneckou scénu jednotním hlasem, aby jsme konečně dali na zadek těmhle s těm v úvozovkách demokratům, co nám vládnou. A to je celá ta chyba. Jo. Takže pane Stůj, je potřeba prostě vzít rozum do hrsti. Mě to taky trápí, tenhle ten covid, ale je potřeba si uvědomit, že covid není přírodní, byl uměle vypuštěn. Pepo, zkraťte to, prosím. Je hodně vás lidí a málo času. Byl vypuštěn za jediným účelem. Byl vypuštěn proto, aby nám píchli tuhletu jedovatou injekci. A ekonomický dopad je až na druhém místě. Dobrou noc, krásný pořad a mějte se moc hezky. Taky děkuji. Tak, pane senátore, já bych jenom dodal pro pana Stůja ostatní, že si musí uvědomit jednu věc. Hlasy, které dají těm uskupením, které se nedostanou do sněmovny, nedostanou se přes 5%, tak v podstatě se rozdělí i mezi Piráty, ODS, TOP 09, ANO a všechny ostatní strany, které se tam dostanou. A i když ta D'Hondtova metoda, která toho vítěze hodně zvýhodňovala, proto taky to Rechenský zrušil, tak ta v podstatě teď už není, ale přesto ty hlasy, propadlé hlasy, tak si uvědomte, že je dáváte i třeba Pirátům a ostatním výtačským stranám. Tak z těch jmenovaných by mě nejmí trápilo, ano, ale to o něčem je nejmí. Ano, mě taky. Tak dáru na další dotaz. Milan Stěrlická, dobrý večer. Tak lidi, Vánoce budou mizerné, přijde masivní zdražení potravin a co víc, Soros předpokládá rozpad EU, levná pracovní síla nefunguje a Italové už nemají na důchody a tak zvažují eutanázii hospitalizovaných seniorů. Je toho mnohem víc, co bych mohl napsat, ale zkazilo by to všem náladu a to dokonce i eurohujerům. Tak, pane senátore, co na tohleto říkáte? No, já nevím, jestli paní chodí nakupovat, protože by nemohla říkat, že před Vánocem... Ne, to je pán Milan Stěrlická. Ještě jednou. Milan Stěrlická.
Jo, takhle, dobře, tak pán, omlouvám se. Tak asi je na tom jako já, že nechodí nakupovat, i když já teda jsem donucený, takže vidím, že ty potraviny šíleným způsobem lezou nahoru už teďka, že to nebude jenom před Vánocema, nejsou to jenom potraviny, podívejte se, je to všeobecně. Já si myslím, že to je zneužití, anebo možná, že to bylo součást toho tažení koronavirového na tom, aby se tyhle nebo našlo ospravedlnění pro růst těchto šílených už dneska šílených cen. Jo. Pokud jde o ten koronavirus, já samozřejmě jsem přesvědčený o tom taky, že je to uměle vyvolaná záležitost, protože podívejte se, jak je to dlouho, když Gates jaksi přišel s tou myšlenkou, myslím, že to byl on, že je potřeba rapidně snížit počet obyvatel na zemi. Dobře, proč je nesnižuje u těch, kteří rodí jak potkaní, prostě 10, 12, 15 na to. Já vždycky, když jsem požádán, abych jaksi přispěl na chudinky dětí v Africe. Já nespochybnuju teda, že jsou zbědovaný, že na tom, ale říkám, že přispěju krabicí prezervativů, protože to je jediná věc, kterou jsem ochotný tam poslat, protože to by bylo jediný, čím bych jim skutečně mohl, nebo čím bychom jim mohli skutečně pomoct. Takže víte, nebo nevíte, já vím, že koronavirus se objevil dávno předtím, než se oficiálně objevil ve Wuhanu, že se objevil v Anglii už dávno předtím, že se objevil v Itálii, že tam vždycky byli američtí vojáci na nějakým potlachu, stejně tak v tom Wuhanu byli američtí vojáci, a když se najednou objevil ten vírus venku mezi lidma, takže se obávám toho, že je to velmi, velmi dobře všechno připravené právě k tomu účelu, aby to, a proto jsou teda tak alergičtí na ty, kteří to svinstvo do sebe píchat nechtějí nechat. Já bych ještě dodal, že první problém s tím pravděpodobným koronavirem, a tedy covidem, nastal v americkém městě Fort Detrick, kde byla laboratoř na výrobu těchto biologických zbraní. A tam se před rok a půl předtím, než se vůbec objevilo ve Wuhanu tohleto všechno, tak tam se umírali některý lidi, a tehdy se psalo, a určitě si to pamatujete, pane senátore, i u nás v mainstreamu, že tam umírají lidi následkem používání elektronických cigaret. Protože jinak si to neuměli. No a teď jsem se dočetl, no už před nějakým časem, ta laboratoř je zavřená, převezli tu zkoumání právě za veliký miliony dolarů do Wuhanu. Ano, ano. A tam to uteklo kanalizací a nakazili se tam ti lidé a ty neléčení na to zemřeli. Takže já jsem taky jakoby přesvědčen, že to je uměle vytvořený. Jsem přesvědčený o tom, že základem je vzaný opravdu ten koronavirus z těch netopejrů, jak říká paní Soňa Peková, ale všechno ostatní je tady uměle tam dotvářené. A pane senátore, poslední otázka. Myslíte si, že budeme mít ještě v budoucnu 157. a 231. vlnu covidu? A to budeme muset držet lockdowny a chodit s těma tlamokrytama? Já pevně věřím, že zvítězí zdravý rozum tohle to šílenství přestane a že prostě tím pádem přestane teda i jaksi ta hysterie covidová. Já věřím, že to taky přestane. Takže
Hodina nám odbyla 21. Pane senátore, díky, že jste si na nás udělal čas, bylo to opravdu příjemné povídání s vámi, a ostatně jako vždycky pokaždé. No a já bych se rád ještě před volbami s vámi spojil, abychom si popovídali spolu jako dva zkušení chlapy těsně před volbama, jak to asi tak dopadne. Co vy na to? No víte, já se přiznám, že já takovýhle prognózy, jak to či ono dopadne, nebude, protože já vždycky jsem vyskakoval 1,20 m, když jsem slyšel od toho či onoho předsedy té které strany, že my dosáhneme 20, my dosáhneme 30 a my dosáhneme 40% a podobně. Nakonec to samozřejmě nebyla pravda, protože to, jak kdo dopadne, to ukážou až volby. I když se přiznám na tom, že mám velký obavy z toho, aby naše volby dopadly tak, jako dopadly americký volby tak prezidenta Trumpa. A o tom bychom si taky mohli popovídat. Takže, pane senátore, ještě jednou díky za váš čas. Ať se vám vaše nelehká práce v tom složení senátu, který tam je, daří. A hodně zdraví vám přeju. To já vám taky, stejně tak jako našim posluchačům, děkuji za pozvání a samozřejmě bude-li zájem někdy v budoucnu, tak rád to pozvání opět přijmu. To víte, že bude to pozvání. Takže dobrou noc. Dobrou noc a příjemné chvíle při čtení knížky, ano. Čekání Romové a ne to, o čem se nesmí mluvit, ne, že bych si chtěl dělat antré. Ale můžu vám říct, že jakmile dočtu knížku Nemrzašte naši historii, už tady bude čtená u nás na Svobodném rádiu. Já si myslím, že to stejně tak, jako ta studená válka, tak to není knížka, která by se dala přečíst na jeden zátah. No, ale to právě je reklamní čtení, aby si lidi poznali, co v tom je, a pak si ji koupili, protože opravdu tyto knížky se musí číst tak, že se studují a nečtou jako beletrie. Tak, tak. Je to tak. Takže... Dobře, takže ještě jednou děkuji za pozvání a přeji příjemné dny. Já taky. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo i ode mne ze studia Beta všechno. A protože já mám rád Vlastu Buriana a mám rád příjemné veselohry, tak si pustíme teď na závěr písničku Vlasty Buriana Přednosta stanice a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne to je vše, přeji taky dobrou noc. Dobrou noc.